got to go to the Lonesome Valley. Indie kajakářsky asi není zdaleka tak známá jako Norsko, ale rozhodně toho skrývá mnohem víc, než si vůbec lidi dokážou představit. Hned jak jsme vlezli do autobusu, tak nás pouštěli sednout, všichni se na nás usmívali, každý si nás chtěl pořádně prohlídnout. Úžasný. Je to úplně super pocit, když člověk sundá lodě z autobusu, autobus zmizí po silnici někam do dálky a před náma několik set kilometrů řeky a hory všude okolo. Krásní hnědky, hodně vody, krásní lidi, prostě super. To je to jedno z nejkrásnějších, nebo co člověka vůbec tu kajakářskou duši láká, že se dostanete na místa, kam se nedostane člověk jinak než na kajaku. A to setkání s těma místníma je potom o to krásnější. Já bych řekl, že to bylo jedna z těch hlavních věcí, kvůli čemu jsme tam taky vyrazili, že pojedeme sami opuštěný těma horama, sami si zastavíme, sami si večer uvaříme, ráno sami staneme, zase budeme pokračovat a nikde nebude nic. To se nám tady v Evropě prostě nemůže povíst, aby jsme takovouhle řeku jeli. Nenadarmo se říká Ladáku malý Tibet. A všude to tam vyzařuje, na každém rohu, ty lidi jsou příjemní, všude jsou chrámy, modlitevní praporky, to je nádhera. Lech je místo, kam jsme přiletěli, kam jsme se z každé řeky vraceli, kde jsme měli skvělé ubytování, objevili jsme si, kde se prodává pivo, prostě v tu chvíli nejlepší místo v Indii. V tom městě vůbec nezáleží na tom, jestli má člověk přes rameno loď nebo ne, protože už tím, že jsme bílí, jsme pro ně dostatečně exotický a těch bělochů se tam za rok neobjeví tolik, aby se po nás nedívali, takže ta loď už je jenom takový zpestření navíc. Exotika jsme byli už, když jsme šli ráno na snídani v Kraťasích. Pádlo a jedem.
ਜਾ ਕਰ ਸਾਹਮਣਾ ਵੈਲੀ ਚੱਕ ਵੇਖਣਾ ਹਮੂਨੇ ਕਰ ਤੂੰ ਹਿੱਸਾ ਅਬੈਰੀਆਂ ਦਾ ਯਾ ਤੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੂੜੇ ਕਿਤਰਾ ਦੇ ਬੰਬੂ ਕਿੰਨੇ ਕਰ ਦੇ ਕਲੋਨਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ੇਰ ਦੀ ਦੁਹਾਰ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਮਿੱਟੀ ਚ ਰੋਲੇ Tak tomu teda říkám kurva velký peře. Tak, pas Tanglangla 5300, jsme 5300 metrů nad mořem, druhý nejvyšší pas na světě. Teda já jsem o 30 metrů vejš než banda tamhle těch ubožáků. A jsem zadejchanej, ufuněnej jak starý důchodce. Každopádně je to tu fakt dobrý. Jalao na nainon se baan re, jaan le lo na jaan re, jaan le lo na jaan re. खाना खाता कमजोर हो गया। Každý správný indický jídlo pálí dvakrát. A opravdu pálí dvakrát. A když nepálí, tak není indický. Tamhle dole budem plout. Máme málo vody, tak nějaký ten kubíček přidám. Tak jsme ve vesnici Sarču, 4200 metrů nad mořem uprostřed Himaláje. Nasedáme tady na řeku Carapču a snad to bude dobrý. Je to jeden z nejdelších multi-day tripů na světě. Ježíš, znova, vole. Pro mě byl nejsilnější zážitek určitě nasedání na Horní Indus, kdy jsme v těch 4200 metrech sedli na řeku. Okamžitě jako první věc přišla tak kilometr dlouhá peřeje a jediný co vím je, že jsem jel dolů, přitom mi přišlo, že se topím a byl jsem hrozně rád, když jsem zastavil a popadnul jsem poprvé dech. Omračující nádhera té krajiny Ladácké pouště, kde za každou zatáčkou se mění barvy, panoramata těch hor, štíty jsou různý. Je to krásný, no. Připadáte si jako na jiné planetě. Stativ těžký, furt ho zendávat, vyndávat. Už je to točení fakt sere. Spodní Indus jsem sjel posranej, ale sjel a na kolotoč bych nevlez. Pro mě asi nejsilnější zážitek ta masa té vody, ty obrovské řeky a to, že člověk jede za někým a jede úplně jinou vodu, že všechno to pulzuje a mění se to. To mě se líbilo. Já bych si přál neskromně bydlet u Alaknandy, o nic se nestarat a každý den jezdit po té krásné řece. Tak Indie nás tak uchvátila, že už je tam naplánovaný další vejlet na podzim 2013 a myslím si, že to nebude zdaleka poslední. Gal nit